19. ročníku Mezinárodní konference Střední Morava, křižovatka dopravních a ekonomických zájmů. Jsem ráda, že mám tu čest zde přivítat pana ministra dopravy, pana Martina Kupku. Dobrý den. A pana Libora Lukáše, předsedu Sdružení pro rozvoj dopravní infrastruktury na Moravě. Dobrý den. A vidím, že přibyl ještě pan kolega. Radim Holiš, hejtman Zlínského kraje. Takže věřím, že máte dotazy pro všechny tři přichystané. Zdravím jak pana ministra, tak pana Libora Lukáše, tak pana hejtmana. A poprosím jako první o slovo pana ministra dopravy. Děkuji. Ještě jednou dobrý den. V tuto chvíli má Česká republika největší počet rozestavěných úseků dálnic a silnic první třídy ve své historii. Je to celkem 187,4 kilometrů dálničních úseků a 92,4 kilometrů silnic první třídy. Na Zlínský kraj z toho koláče připadá úctyhodná 1/3 rozestavěných dálničních úseků. To, o čem jsme se tu dnes bavili, je ale výhled do dalšího období. Ministerstvo dopravy spolu s Výborem pro strategické investice přímo pod premiérem Petrem Fialou připravili výhled, který zahrnuje jednak přehled těch konkrétních klíčových investic, ale zároveň nástroje, jakým způsobem v tom následujícím období zajistit financování klíčových staveb. Jde jednak o pokračování přímo tady na Zlínsku D55, průchod Bzeneckou Doubravou, ale pochopitelně pokračování i mezi Babicemi a Napajedly, přidat ke všem těm rozeběhnutým stavbám další úseky D49, pokračovat v obchvatových komunikacích Valašského Meziříčí a dalším zkapacitňování silnice 1/57. Bez toho, aniž bychom dokázali v dalším období kombinovat více různých finančních nástrojů, nebude schopná Česká republika dohnat ujíždějící vlak v tomto směru Polsko s výstavbou téměř 3000 km dálnic v předchozích 10 letech ukazuje jasně směr, kam se musí vydat i Česká republika. My v tomto směru chceme prověřit i financování dalšího úseku D55, průchod Bzeneckou Doubravou v galerii s využitím fotovoltaiky jako jeden z projektů PPP. Vláda o tom rozhodla letos v srpnu. V tuto chvíli se rozbíhají práce právě na prověření toho, jakým způsobem by bylo možné i zrychlit přípravu celého toho důležitého dálničního úseku. My pro další období chystáme pro to nejbližší období příštího roku znovu velmi významnou finanční podporu i s pomocí úvěru EIB. Tento pátek bude výbor Státního fondu dopravní infrastruktury schvalovat základní návrh toho rozpočtu, který přinese výdaje ve výši 150,5 miliard korun pro rok 2024. Znamená to, že bude možné v příštím roce pokračovat ve všech rozeběhnutých stavbách a začít stavby dalších klíčových úseků dálnic a silnic první třídy. Tak, děkuji za slovo panu ministrovi a teď poprosím pana hejtmana a pana Radima Holiše o slovo. Dobré dopoledne. Dovolte mi jménem celého Zlínského kraje poděkovat ministerstvu dopravy v čele s Martinem Kupkou k tomu, abychom mohli tady ve Zlínském kraji dále rozvíjet dopravní síť, kterou enormně nejenom Zlínský kraj potřebuje. Ty stavby, o kterých mluvil pan ministr, jsou pro nás zásadní a to, o čem my jsme se bavili, je, že musíme zrychlit, že je to málo. I z toho důvodu, že naši lidé stojí ve frontách a pokud máme lidi v kolonách, tak nám nezvyšují hospodářský růst. To je špatně. Proto vítáme iniciativu pana ministra Kupky, včetně ministerstva dopravy, v tom, že chce zrychlit výstavbu zásadních dopravních staveb a dopravní infrastruktury. My na to můžeme navázat v těch krajských majetcích, těch krajských přivaděčích, těch dvojkách, trojkách. A zároveň jsem pana ministra informoval, že jsme připraveni a už jsme zvýšili kapacitu výkonu státní správy v oblasti povolování dopravních staveb v rámci krajského úřadu tak, abychom nebrzdili přípravu těch zásadních staveb nejenom pro náš kraj. V této chvíli mi ještě jednou dovolte poděkovat panu ministrovi, že přijel do Luhačovic na tuto konferenci, že má starost o dopravu v naší republice a v našem kraji a že je tím partnerem, který chce území pomoci. Moc si toho vážím.
Tak děkuji panu Hitmanovi za slovo a poprosím ještě o pár slov pana Libora Lukáše. Tak dobrý den, milé dámy, vážení pánové. Já taktéž chci vyjádřit velké poděkování ministrovi dopravy, ale nejenom jemu, ale celému investorskému týmu ředitelství silnic a dálnic České republiky a Státního fondu dopravní infrastruktury za to, že v oblasti střední Moravy není to jenom Zlínský kraj, ale je to i Přerovsko. Vy to tady žijete, víte, že u Přerova se taktéž staví dálnice. Stavíme momentálně 72 km dálnic, to je ta třetina cest, která vlastně je v tom součástí toho státního plánu momentálně realizovaného. A my jsme na to moc rádi, protože před několika lety bych tady oznámil, že stavíme nula. Takže není to nula, je to 72 km dálnic a to je největší rozestavěnost, která historicky tady v území střední a východní Moravy je. Nahoře v sále je 150 lidí, dopravních inženýrů, expertů, představitelů veřejné správy, investorských organizací, které mají velkou vůli ten deficit z hlediska kapacitní dopravní infrastruktury co nejdříve odstranit. Já pevně věřím, že vláda České republiky si jako národní zájem tuto chvíli klade za cíl, aby během 10 let, tak jak nám to pan minister tady představil, Česká republika měla dobudovanou tu základní páteřní síť, tak jak to vidíme v Rakousku, v Německu, všude v zásadě na západ od nás. K tomu přeji celému týmu, jednak vládnímu, ale jednak taky investorským organizacím pevné nervy a hodně entuziasmu, abychom tento plán společně, jak centrální vládou, municipalitami, tak regiony mohli naplnit. Děkuji. Tak já děkuji všem třem za slovo a poprosím vás o individuální dotazy, pokud máte na pana hejtmana, na pana ministra i na pana Roman Werner Český rozhlas. Werner Český rozhlas na pana ministra. Dobrý den, pane ministře. Mohl byste, prosím, pokud to půjde, přiblížit externí zdroje na financování stavby dálnic? Jednak počítáme s tím, že budeme znovu v rámci celé té finanční potřeby využívat úvěr Evropské investiční banky, s tím, že ten využijeme zejména v oblasti železniční dopravy. Do dálnic a do silnic první třídy mohou směřovat především národní zdroje. Podmínky financování z Evropské investiční banky už neumožňují financovat dopravní infrastrukturu, která nemá přímou spojitost s nejšetrnějšími druhy dopravy. V tom směru nás čeká i v tom následujícím období, abychom zajistili prostředky pro dostavbu té základní dálniční sítě ze zdrojů národních, případně z běžných komerčních úvěrů a také právě z té varianty PPP, kterou připravujeme a kterou teď prověřujeme i pro ten zmiňovaný úsek D55 od Bzence na jih. Děkuji. Poprosím, jsou ještě další dotazy? V tuhle chvíli je především potřeba dotáhnout tu projektovou přípravu. Ta stavba určitě bude patřit, byť půjde o silnici druhé třídy, o jednu z nejnáročnějších staveb v kontextu celé České republiky, kde budou nepochybně mosty, estakády, tunely. S ohledem na tu krásnou krajinu, která obklopuje Luhačovice, bude to určitě velmi náročný projekt. V tuhle chvíli, a já jsem s ním podrobně obeznámený, ale ta fáze projekční přípravy leží především na bedrech kraje a s velkou pomocí města, tak jak to bývá i kdekoliv jinde. Ta debata o možnostech financování může pak teprve následovat. Jakým způsobem by to případně mohl podpořit stát, tak jak jsem zmínil, na státu bude v tom následujícím období profinancovat ty klíčové dopravní stavby z hlediska celostátního významu. D35, Pražský okruh, další klíčové stavby tady na Zlínsku, D55, ale pochopitelně i zkapacitnění 1/57 Valašské Meziříčí v Setíně. Tohle bude představovat zátěž v řádech miliard korun a nejsem teď schopen předjímat,
jakým způsobem by potom stát mohl zároveň v okamžiku, kdy bude nachystaná výstavba obchvatu, jakým způsobem by se stát na tom podílal. Pokud chcete konkrétní číslo, toho nejsem schopen. Z hlediska logiky té dopravní infrastruktury je ten Luhačovický obchvat nepochybně na místě. Tak poprosím, jsou ještě další dotazy? My jsme s ohledem na to, že u těchto smluv jsou právě inflační doložky, bude to znamenat opravdu navýšení celkových částek. Nemáme v tuto chvíli dopočítané i veškeré vícepráce, které provázejí každou stavbu. Říct tady konkrétní číslo neumím, je ale možné předjímat, že to navýšení se bude pohybovat někde mezi 10 a 15%. Co se týče těch klíčových úseků D55, tak tam je předpoklad zprovoznění v příštím roce, spíše v té koncové části příštího roku. Co se týče D49, víte, že tam se dlouhodobě potýkáme s tím, jak dopojit D49 na silnici 2/490. Jedním z důležitých společných projektů je také přivést kapacitněji dopravu směrem do centra města Zlína, zajistit kolem nemocnice napojení na stávající silnici 1/49, než se podaří pokročit s přípravou a s výstavbou části D49 směrem na Lípu a dále na Vizovice a Horní Lidač. Tak jsou ještě nějaké dotazy, nebo budete...